Oj, takže já si tam řešu videa. Dneska tady máme zase jitaru. Je po renovaci. Teď si ukážeme, jak to vlastně celé vypadá po renovaci. Moc to nejde vidět, ale uvidíte sami. Takže tady je jitara po renovaci. Vidíte, že nový filtr jsme měnili. Svíčku. Karburátor vidíte, že je čistý úplně. Filtr taky. Benzínový, tady nová hadička. A vevnitř písnový. Bylo to vyjeté celé, tak jsme to celé renovovali, protože to nechtěl ani nastartovat. Já jsem s tím teď vyjel, takže to chvilku jelo, teď asi 3 minuty. Takže je to zahřáté. V převodovce je nový olej. Řadí výborně, musím říct, řadí úplně úžasně. A byl jsem teď orat. A musím říct, že to má dobrý záběr. Tak a teď si ukážeme, jak to vlastně nastartuje. 260, 260 velivr. Se svým traktorem. Už ho natáčím. Teď si ukážeme start. Bude to jenom zvuk, protože nemám kameramana. Tak toto jede po renovaci. Jede to hodně dobře, vidíte dýmu jak na Ramsteinech je tady. Fakt jak na Ramsteinech, tady je dýmu. Prova. Celé to tady vidí. Vypadá to, kdyby tady hořelo. Ten dým nejde vidět na kameře. A fakt je tady dým jak na Ramsteinech. Celé jsme to vlastně renovovali. Tady je nádrž. A teď si ukážeme skapávání. Skapává se to klasicky tlačítkem. Uděláte pouze tak a to skape. To je co? Teď to musíme znovu startovat. Prostě tam je drátek a nemusíte mačkat tlačítko. Osolíme, až se to probudí. To musí vždycky trošku natúrovat, potom to jde výborně. A tady je chladič, se chladí. To je vůně, vůně dvou taktů, to mám rád. Necháme trošku rozehřát ještě. No, tak to. Zase se musí šláhnout, aby to přistálo. Nebo zatáhnout zelené kole, teď to nepřestane ťukat. Co tam vadí asi. Že, já nevím, mám končit video. Jo, ještě chvilku. Ještě chvilku. Víte, dým letá nám stáne, kurva. To by potřebovali Ramsteini. Jestli na pódiu bych nastartoval, měli by tam ještě víc dýmu, než mají.
Takže to je asi konec videa. A teď to skapujeme. Já si to skapujeme. Jeď. Tak. A takto se to skapuje jednoduše. Tak. A je to.